zileme. Někdo stává z kuřaty, někdo v poledne. Zajisté, že by bylo nejlépe vůbec, kdyby každý dělal bez pochyby jen, co se mu líbí. Máte-li žízeň, nabíjte se, hledáte přízeň, obraťte se. Na koho? To záleží na vás. Bolí vás nohy, kupte si vůz, jíte rád šunku, vemte si kus. To záleží na vás. Hrál byste polo, o prosím. Snad diabolo. Jak račte? Čím máte skafandr? No a proč ne? Chcete-li plakat nebo se smát? Chcete být vzhůru či chcete spát? To záleží na... Slečna chce knedlík? O, prosím, nosíte kšandy? Já nenosím. Ztratil jste knoflík? Jaká škoda. Máte-li doma kebuli namalovanou na tabuli? To záleží na vás. Máte velký nos? Tím lépe chodíte jen bos. Tím lépe sbíráte zámky? No nevadí. Chcete se střelit, či chcete žít, cokoliv chcete, můžete mít.